tři a jedna a dvě. Ale tohle asi není dvě. Tohle číslo má dvě bříška a to prý má trojka. Tak znovu. A hopla. Jedna, dva a tři. Jupíčko. Tak, školkáčci, mám úplně novou hru a naučil jsem se u ní počítat do tří. Tak, dívejte, jo? A hop jedna, hop dvě a hop tři. Jupíčko, já jsem tak šikovný. Jo, to je paráda, je tu olympiáda, nikdo doma neleží a každý soutěží. Jo, to je paráda, jdu olympiáda. Nikdo to nevzdává a každý vyhrává. Jo, to je paráda, je tu olympiáda. Nikdo doma neleží a každý soutěží. Jo, to je paráda, jdu olympiáda. Nikdo to nevzdává a každý vyhrává. A každý vyhrává. A každý vyhrává. A každý vyhrává. Ahoj, Majdo. No, ahoj. Víš, že jsi mě málem zašlápla. Ahoj, Filipku, ahoj všichni, prosím tě, jak se to mohlo stát? Učil jsem se tady na těch schodech skákat a počítat do tří, jakože jsem skákal na všechny tři schody, víš? A ty jsi mě přitom málem zašlápla. No tak promiň, ale to nejsou schody, já ti to hnedka vysvětlím. Promiň. Tohle to jsou stupně vítězů. Ty se používají v každém závodě. A na ně vystupují ti tři nejlepší sportovci, kteří zvítězili, abyste věděli. Podívej se, tamhle ten nejnižší stupídek má trojku, to je třetí místo prostě. Jo, tu poznám, protože má dvě bříška, to mi říkala Lucka. Máš pravdu? Toto je druhé místo, tedy někomu, kdo se obsadil na místě druhém. Vidím. A tahle je jednička. A to je stupeň, který patří vítězům. Já chci být taky vítěz. Já chci taky na jedničku. No dobrá tedy, ale musíš si to nejdřív vyzkoušet v naší malé olympijské školce. Juhu, tak tohle je ta olympiádová školka, na kterou si s Františkem hrajete. No přesně tak. My si tady totiž připomínáme, že letos o prázdninách začne ten největší svátek všech sportovců na celém světě. Letos se koná tady v Evropě, ve Francii, ve městě Paříži. A vzácné a význačné jsou nejenom tím, že se na ně sjedou sportovci z celého, ale úplně z celého světa, z celé zeměkoule, ale také tím, že se konají jenom za 4 roky. Jo, a my budeme závodit, nebo jenom držet palce a fandit? No, hele, já už jsem trošku moc velká a přiznám se, že jsem málo trénovala. Ty jsi zase ještě moc maličký, tak budeme držet palce a fandit. Ale můžeme si vybrat, který sport to bude, komu budeme fandit nejvíc. No, ovšem, po pohádce. Hop, pozor! Jsou tu další olympijské disciplíny a já vám napovídám rovnou tři. Tři? Jo. Vždyť jenom skáčeš na trampolíně a to náhodou umí skoro všichni školkáčci, takže klidně můžou jít olympiádit. No, podívej se, říkám, že napovídám. Takže tohle je skok do výšky, tohle bude skok, pozor, žbluňk do vody a ještě tu máme skok do dálky. Všechno tři různé sporty. A to všechno najednou. Říkám, že jsou to všechno tři různé sporty. A proto já jsem školkový skokan. Vážně, ukaž. A hop, a elá, hopla, a hop, a hop, a hop. A to nejsi sám, Filipku, protože skokanů máme plnou kouzelnou školku. Že jo, kluci, holky, vyskočte a zahrajeme si třeba na skokany, klokany, hop, hop. Skákal jeden klokan na festival do Kan. Jmenoval se Skiffy, točili s ním klipy. Až nás potká klokánek, tak ho hnedka poznáme. Z obrazovky, ze stránek, seriál i románek. Vítej, Skiffy, klokane. Vítej, Skiffy, klokane. Na
pozvané. Tvoje slavná postava zaslouží si Oscara. Vítej, Skipy. Vítej, Skipy. Pam, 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 pam. Hopla, hop, hop. Uf, hop. Já už jsem úplně uskákaný, Majdo. Lipku, to mi povídej. Já taky. Nebudeš mi radši povídat ty. Ještě o té olympiádě, prosím. To víš, že jo. Moc ráda. Povíme si všechno, ale nejdřív se všichni trošičku vydýcháme a koukneme se na pohádku. Majdo, Majdo, já už vím, kdo dneska zvítězil, kdo je první na schodech. Na stupních, Filipku. Stupních vítězů. No správně, kdo pak to asi bude? Obrázky od školkáčků, jubi, jubi, jubičko. Máš pravdu, protože obrázky od vás tady vždycky vítězí. A tentokrát na vás čeká krásná odměna. Je, výherce dostane medaily. Ne, dostane tuhletu magnetickou knížku. Jo, ale tam jsou přece povolání. Kuchaři, zahradníci, pekaři, baletky. Filipku, máš pravdu, tu máte ale vy s Luckou. My tady s Františkem máme knížku, která je plná sportovců. Podívej se tady, slečna hraje golf. Je, a tak to je fanfárovské. No a tady je fotbalista a tím chtěl být František. Tak schválně, kdo se z vás trefil a nakreslil fotbal, nebo dokonce Františka jako fotbalistu. Hned se na to jdeme, Filipku, podívat. Podívej se, tak tady je balón. To je jasný fotbalový míč a nakreslil ho Lukášek Jiral. A je tam i František. Je tam i František, podívejte se. Pak tady máme další, no, tohle to je náš František v fotbalovém drezu. Tady je branka míč a Filipek s Faninkou mu krásně fandí. Náš fanfárovský fotbalový tým. A pětiletý Ondra nám nakreslil takovéhohle fotbalistu Františka. Nebo možná jsem to já a mám Františkovou čepici. No, i to je možné. Pak tu máme dalšího fotbalistu od Daníka. Děkujeme. A tohle už je úplně jasný fotbalový olympijský František od malé Matildy. Jo, tady máme olympijské kruhy, balon, to je jasné. Ale nezapomeň, že někomu musíme poslat tu naší knížku. Máš pravdu, tak já zavírám oči. Přemýšlím, spíš míchám. Kdo to bude? Tada! Vítězem se stává Honzík Kareška. Podívejte se, František je fotbalista, píše, uhodl to správně a proto dostane tuto naši krásnou magnetickou pohádkovou odměnu. Honzíku, tak dneska si vítěz. Majdo, a kdybys mohla, s jakým sportem bys jela olympiádovat na olympiádu? No, teď jsi mě zaskočil, Františku, já mám sporty ráda vlastně všechny. Ne, tak já už vím. Ať to namalují školkáčci. Jaký sport by ti nejvíc slušel, jo? No tak to jsem sama zvědavá, jak mě překvapíte. Co si myslíte, že by mi na olympiádě slušelo? Tak školkáčci, olympiádě zdar a mějte se fanfárově. Ahoj.